jmenuji se Alena Jakoubková a ráda bych vám představila knihu, kterou vydalo nakladatelství Fortuna Libre. Je to kronika módy. A při práci na této knize jsem si uvědomila, že historie módy reflektuje historii jako takovou a přináší v podstatě dokumentaci o tom, jak se v té které době žilo. Naše kronika módy reflektuje dobu zhruba od 15. století až do současnosti a ukazuje nejenom nejslavnější modely, představuje ikony módy, kdy ze začátku tuto roli zastávaly zejména královny nebo slavné šlechtičny. V dnešní době už jsou to zpěvačky, herečky, nejrůznější celebrity. A naše kronika ukazuje také, že i muži se řídili módou. A jak můžete listovat s touto knihou, možná si vzpomenete na rodinné fotografie. Když někdo z rodiny vytáhne staré obrázky, tak se smějete tomu, co se tehdy nosilo a jednou se možná dočkáte toho, až se vaši potomci budou smát tomu, co se nosilo třeba v roce 2011. Kronika módy, kromě nejslavnějších šatů, obleků, módních maličkostí, takových detailů, přináší i portréty nejslavnějších módních návrhářů té které doby. Vlastně ukazuje, jak z původní takového toho točení, kdy vlastně jedny šaty mohla nosit babička, matka i dcera, tak se postupem doby v té historii ten koloběh zrychloval. Dneska už sotva někdo na sebe vezme šaty své matky, natož potom babičky, a přitom by mohlo zůstat moderní, tak chcete-li být alternativní, tak to zajisté jde. A tím, jak se ten koloběh zrychluje, tak vlastně naskakuje do té módy průmysl a přináší nové fenomény, modelky, manekýny, ale i ty návrháře moderní, kteří jsou uctíváni jako ikona a kteří vedle šatů navrhují také boty, parfémy a tak dále. Ale nenechte se zmást, ačkoliv se zdá, že se móda vrací. Zvonové kalhoty v roce 1960 vypadaly jinak než v roce 2010. Móda pracuje tak, že nikdy se nevrátí přesně to, co bylo. A vlastně tím, že se oblékáme stejně, ačkoliv si myslíme, že ne, tak vždycky je móda odrazem té které generace. Prostě 60. léta jsou 60. léta a ať už se někdo o módu zajímal nebo ne, vy, když vidíte fotografie z té doby, vidíte 60. léta. A zajisté tomu bude i, až se někdo podívá na naše fotografie za pár let.